Znáte mě takového, jaký jsem? Měnit se nehodlám, kudy vám, jaký jsem, takový budu. Nikdo mě nedonutí přestat hulit trávu, přestat užívat si těch stavů. Jedině, co změním, je, že lidi, co mi ublížili, ze života smažu a pošlu do píče. Prostě lidi, neznáme se, pojďme vlastní cestou, nekontaktujte mě, já rád zapomenu. A když jsem už u toho, tak řeknu vám svou pravdu, byla to jen ztráta času. Jedem si svoje, pijeme, hulíme, non-stop more, už se těším, až to uslyšíte, až si uvědomíte, o koho jste přišli, vole. Ale probral jsem vám sílu, poslal jsem k zemi, lehnout a jdu dále svojí cestou, novou partou, s kterou budu stoupat výš. Mount Everest bude níž než my, my hrabůvce udáme styl a vy budete ten největší shit, odpalím hašiš, budu free a užívám si chill, který vy nikdy nebudete mít, nikdy ho nepoznáte, nuly zakompaxované, jděte dál, mě se vyjíbejte, chalpeňos do huby vem, dělej mi to dobře, odměním tě, bude nám fajn, půjdeme dál spolu, najdeme cestu, společně dojdeme na konec a zhasneme další hvězdu.